Tak Mahu, jsi překvapená, jakou cestou se Pavel Nedvěd vydal? Ne, tak vůbec ne, to všechno do sebe zapadá, tady jsme se o tom už bavili, ale teda asi si užijou, no. To může být peklo s takovouhle obrovskou slávou obou dvou, tak se do nich média pustí, tak to bude asi masakr, tak jim držím palce. Tak je pravda, že Pavel Nedvěd tím, jak žije trvale v Itálii a má tam práci v Juventusu, tak bývá tak jako stranou toho českého bulváru, českých médií. Myslíš si, že si to jako uhájí? Nemyslíš, jo? Nemyslím si nic. Máš pro ně nějakou radu? Nebo pro oba dva? Já myslím, že... Směrem k bulváru, myslím. Tak to je těžký, samozřejmě. Oni se tomu asi nevyhnou. A ty tam moc nejsi bulváru, ne? No. Já bych tě tam zrovna jako čekal, zrovna tebe. Omlouvám se. Tak já jsem si užil dost bulvárem a teď jsem tak jako trošku stranou. A teď ten bulvár je takový jako spíš... No, takhle, nebudem se v tom zamotávat. Samozřejmě, je to jejich věc, já mám Daru moc rád, jako, a myslím si, že jsou to oba dva úspěšní lidi a že asi vědí, proč to tajili a všichni trošku znáte, když jste na výsluní, tak si to soukromí chcete užít a nechat pro sebe. A když jste vyšli ven, tak asi věděli, do čeho jdou a vědí samozřejmě, že a jsou s tím smíření, oba dva to znají. Tak jako, a je zase hezký od něj, že si vyřešil nejdřív svoje problémy, že doma, že se rozvedl a no prostě zkrátka jim držím palce a myslím si, že to je v pořádku, že u biznis a sport patří, takže asi je to hezký, no. Jako přijde mi, že touhle cestou, že by ses, kdyby ses vydal ty někdy, že by ti to jako sedělo. Jakou cestou? Jakou cestou té medializace, jako toho bulváru? Pojďme se trošku vyhodnotit a tak nějak jakoby fakta, jo? No. Tak dobře, tak pojďme. Tak pojď. Dara Rollins i Pavel Nedvěd, oba dva sympatiáci, krásní lidi. Stejný věk. Mají stejný vlasy, jo? Mají stejný vlasy. Co bych si přál od tohohle páru a samozřejmě přeju, protože si myslím, že to prostě přeskočilo, že tam nehledal bych zatím ani peníze, ani to, prostě jsou pěkní oba dva. Daru jsem viděl na život, se mi strašně líbila, strašně hezká paní nebo slečna, paní vlastně. Určitě bych jim přál miminko, jo, to bych jim přál 100%. To by si myslím, že by bylo jako hezký. To ještě není tak pozdě, ne? Kolik má Dara? 46? No píše se to, je to 49. Já, to no. Už je pozdě, bo. Já nevím, je to pozdě. To je pozdě. To je... 49 už je pozdě, ne? 49 už je 20 let pozdě, no, ale... To, už... ale to nejde, když oni oba mají svoje děti no. Tenkej let. Proč? Když jim to přeju, tak jsou zamilovaný, samozřejmě celý svět, celý jako picné, protože jsou extrémně úspěšní oba dva. Kdyby byl aspoň jenom jeden úspěšný, tak to bulvár za 3 měsíce přejde, v jejich případě to nepřejde nikdy a budou vláčený prostě, co spolu budou. A to prostě je to těžká situace. Ale tak vy jste zažili Pavla, že jo, jako dlouhou dobu v kabině. Zpíval si takhle v kabině třeba Zvonky štěstí? To ne, ne, já jsem ho takhle nezažil. Nebo si už si zpíval, čo o mě věš? Ne, my jsme si zpívali český hity, tak je možný, že tam něco proběhlo od Dary, ale já mu to přeju, ať jsou šťastný. Dara Rollins, my to ani překvapuje, on měl vždycky známý osobnosti, to znamená zpívá kapely Vohnout, byl tam Rytmus, byl tam Pavel Nedvěd a byl tam Sagvantofy, že jo? Jsi s něho taky chodil, ne? Yes, ano, jsem hrdým yes. Členem. Byl jsi hrdým členem této sestavy. Chceš ne, nějak něco jako podrobně? Nechci vůbec nic říct, já jsem úplně spocený, to jsou takové bulvární řeči, já to nemám moc rád, já mám Daru strašně rád a Pavla znám jim tak jako... jako fotbalistu a myslím si, že je důležitý jim říct, ať si to užijou. No, budou to mít těžký, ale oni do toho s tím jdou, tak všichni to máme těžký, veď? Prostě když... Jsme prostě na očích, oni budou hodně na očích a myslím, že jsou o to zvyklí, oni se poradí. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.